Jasně, tak jo, jdeme dobře, no to je jasný. A jakou máme rychlost? To nepíšu, ale... Nepřekračujeme povinnou rychlost na louce? Se vám tarely nám to pořádně nabourala. Je to všechno uzavřené a jezdí zrovna tam, kde potřebuji se dostat ke mně autem. A tam je to všechno uzavřené. Máte tu nějaký takže hostině, kde bychom šli se trochu napít aspoň? Napijete se u mě, ale tady hospoda žádná není. Byl konec války, tak Němci ustupovali tady od Polska sem. A se, tady je 6 tanků německých zabořených v bahně, potopených. Tady v tyhle ty. Tady jsou v té bažině, jo. Jmenuji se inženýr Vladimír. Vystudoval jsem... Tak ještě jednou a rychleji, jo? Ještě jednou.